Natáčím. Co? Že natáčím. Já to vždycky jak škaredě odsaď. Tohle se bude hodit možná. Máš to skoro odjištěný, tak opatrně. To je nahoru, já zase, že? Ty vole. Tak to je v kundě potom. To je prostě. Hej. Ten medvěd prostě vylezl na ten největší strom tady. Jak má náprsím to bylo? Hej, tak ještě nikdy jsem nebyl pod medvědem. Tohle je první den. Když si ho teďka spadne, tak si jasný. On na mě čumí. Tak teď jsem se přesvědčil, že na strom medvědovi ani omylem neuteče. To je ten největší drak tohle. Nemůžu spadnout na zastavu. Dát si medvědí džerky. On je prostě v koruně ten typek. On se víš, ten malý mazák. Co to za strom? To nevím. Myslíš, že jde pro Everku?